tyhle jsou fakt velký, no. Tak to bude utopený dneska. Hej, tak to je sila, ale to ty mají takové... Píčo. Tak tam bych nevlezl, Míro, teda. Fakt ne, jako. Mám rád svůj život relativně. Víš, jak se ten písek meláš kde? No, tak to, co tam teda dorazilo před chvilkou, tak to bylo docela brutální. Jak lítá ta, dívej se, jak ta voda je ve vzduchu. Opar. Cítíš to slano v tom vzduchu? No. Ty krávo, tak dále, ale ty co teď byli? To přijde, to vždycky jedenkrát za čas. No. Jsou strašně dlouhý, úplně prostě protáhli, úplně jak vymývají tu pláž. Tamhle vzadu, tyjo, u těch... Já bych se našel podívat, kolik máme času? Dost. Jdem? Jdem se najíst prva.